Společné řešení pro realizaci česko-německého projektu hledali v polovině srpna 2016 představitelé města Hranice, Karlovarského kraje a firmy, která silnice spravuje. Město Hranice se chystá víceméně na výstavbu chodníku směrem na Krásňany. A protože saská strana připravuje rekonstrukci silnice z Bad Elstru k nám na státní hranici, byli jsme osloveni saskou stranou, jak město Hranice, tak krajská správa údržby silnic, aby jsme se stali partnery tohoto projektu, aby mohla ta silnice, která skončí na hranicích, zmodernizovaná na jejich straně, navázat na naší silnici a aby se taky upravila do šíře minimální požadované hodnoty. Jak jednání zatím probíhají a kdy by mohlo dojít k realizaci? Tak jednání je v podstatě v nějaké fázi, dá se říct, na pokročilém začátku. Dnešním dnem, kdy proběhlo jednání na krajském úřadu u náměstka hejtmana, tak jsme se domluvili, že se stane třetím partnerem právě i ta krajská správa. Náměstek hejtmana Karlovarského kraje Jakub Páník přijel přímo na místo. Tak tohle jsou přesně projekty, které chceme podporovat. Jsou to projekty, které je možno financovat právě z nižších zdrojů, konkrétně tady se to týká zdrojů Česká republika, Svobodný stát Sasko, bývalý CIL 3. A ta komunikace, a i tady to místo má svoji logiku, starší komunikace může se rozšířit, můžeme opravit právě z nižších zdrojů komunikaci, naopak jsem rád, že se do toho připojila i obec, protože je možné udělat chodníky a to jsou přesně projekty, které chceme a budeme podporovat. Nejenom z důvodu, že se lidem uleví a budou moci jezdit po lepší komunikaci, ale i právě v rámci rozvoje cestovního ruchu, protože na tyto záležitosti se vám pak můžou nabalit cyklostezky. Je tady viza, že se to právě označí, bude se to využívat jako cyklostezka. A dneska vidíme příběh naší páteřní cyklostezky. Až 30 000 cyklistů měsíčně vám projede po té trase, což zase přiláká služby, přiláká možnosti, jak utratit peníze, vytvořit pracovní místa, takže my jsme rádi a takové tyto věci a tyto projekty velmi rádi podpoříme. Máte nějakou představu o tom, kdy by mohla být stavba realizována? Tak v té chvíli, dneska jsme měli jednání právě s panem starostou i s kolegy z Bad Elster a jsme přesvědčeni, že do půlky příštího roku bychom měli mít podklady pro to zažádat o dotaci, o to, aby projekt byl úspěšný a v případě, že to všechno klapne, tak je možnost buď od podzimu příštího roku nebo nejpozději z jara toho dalšího.